tě na něco zeptat. To je podobný, jako to máme my doma. My máme doma takové parkoviště, ale děda koupil hned vedle pozemek, takže jsme tam hned zasadili trávu. Ale bylo těžké dostat buldozer na tu parku, přes tu parkoviště na ten pozemek. Máš tam nějaký gámoše? Co? Máš tam nějaký gámoše? Sousedi, taky tady hrajou základně. Ríša Háš na ten, a Vojta Háš hraje to. Ríša, viděl jsem Diagra. Viděl, já jsem si dokonce hrál v Rusku. Ha. Celou si to musím zkoušet. Ha. No jo. Proč? Protože já tam přijel, já tam přijel, on tam přijel. Já jsem znal, že jsem mohl trénovat. Prosím? A proč tam za tebou přijel? Asi chtěl jsem ode mě něco naučit, já ne? Tak, dobrý kluci. Víte, jak tady půjdeme na břevna, tak jestli schválně ze přístřel trefí břevno. Jestli trefí břevno, musíte všichni jet kolečko naplno. To je právě tu kolopedu, já když si, ne, Jarno, tak se musí obětovat. Ne? Ty, Kubo, když takhle dojedeš ty bráně, aby si věcel tam, kam ty chceš, víš? Aby si nezvedl hlavu a aby si třílel přesně tak, jak si řekneš, aby ten pít letěl.